Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Zväzu slovenského lyžovania. Dnes sa budeme baviť konkrétne o bežeckom lyžovaní a naším hosťom bude tréner, ktorý sa presadil aj v zahraničí. Jan Franz je strategický líder s medzinárodným renomé. Pôsobil v českej reprezentácii a dokonca aj ako šéf-tréner. Pod jeho taktovkou zaznamenali výrazný progres viacerí českí reprezentanti. Napríklad Katarína Janátová skončila 6. v celkovom poradí svetového pohára a Michal Novák skončil na majstrovstvách sveta 5. a v hodnotení svetového pohára 11. Ako tréner sa zúčastnil viacerých olympiád a majstrovstiev sveta. Dnes sa snaží pozdvihnúť na vyššiu medzinárodnú úroveň aj bežecké lyžovanie na Slovensku. Tak Jan, vítaj u nás v štúdiu. Zdravím, ahoj Filipe a zdravím posluchače. A skús sa možno, že tak ty sám predstaviť. Toto bol taký tvoj profesný úvod, ale osobne možno, že kdo si, čo si. Hej. Myslím si, že jsem celkem v pohodě chalan a určitě, že miluju sport, takže všechny druhy sportu, nejenom běžecký lyžování, ale samozřejmě primárně na číslo 1 u mě běžecký lyžování a jak jsi zmínil, tak v Česku jsem začínal u juniorské reprezentace, pak jsem vedl 4 roky ženskou reprezentaci a pak poslední roky už jako šéf-trenér vlastně reprezentačního družstva, kde už jsem měl i na starost víc vlastně fungování toho celého týmu, ať už to bylo od zařizování věcí kolem a složení realizačních týmů a těchto věcí. Ktoré možno nejaké také tvoje úspechy, či už osobné, alebo potom aj trénerské, si tak najviac vážiš z tých, čo sa ti podarili zatiaľ? Je těžké říct jeden úspěch, který vlastně vyzdvihnout, ale samozřejmě účast nebo závodění na olympijských hrách, to je sen si myslím každého sportovce a trenéra tam být a úspěšně samozřejmě. Takže to byly jedny z nejlepších momentů kariéry a pak musím říct, že v tom běžeckém lyžování to třeba i Tour de Ski, kde vlastně ty sportovci závěr toho etapového závodu výjíždí na tu sjezdovku Alpe Čermis a tam to úplně bych řekl, ty pocity nejdou popsat, protože to si musí člověk zažít, že tam ty pretěkáři vyjedou, protnou tu pásku, protože vlastně až když tam člověk je, tak vidí, jak hodně je to náročný a jaký úspěch je vůbec tam vyjet a protnout nahoře na sjezdovce tu cílovou pásku. Takže tam pak jsou všichni šťastní a je tam taková i mezi těma týmama všema přátelská atmosféra, takže to určitě si pak jako trenér pamatuji. Jasné. A čo sa týka tvojho prístupu k tomuto športu, tak bolo to bežecké lyžovanie od malička ten šport číslo 1, alebo ako si sa k tomu dostal? Paradoxně ne. Já jsem hrál od malička fotbal a pak jsem právě, protože moje rodiče jsou hodně vlastně sportovně založený a mají rádi hory, jezdili jsme na lyže, na běžky, takže jsem k tomu měl sklony a pak jsem se rozhodl v nějakých 15 letech, jsem přišel za svým otcem a říkám, že bych chtěl běhat na lyžích. Ale první rok jsem toho litoval, protože jsem zjistil, jaká to je řehole, běžecký lyžování. A vlastně pak jsem samozřejmě šel studovat vysokou školu, Fakultu tělesné výchovy a sportu v Praze a tam už jsem i sám tušil, že se pravděpodobně tím živit nebudu, ale vždycky jsem inklinoval i k tomu vedení a trenérství, takže jsem rovnou šel studovat tam i specializaci běhu na lyžích a poštěstilo se mi, že vlastně po ukončení studia hned jsem dostal nabídku od Svazu českého lyžování právě k té juniorské reprezentaci. No a pak už to šlo tak samo a snažil jsem se vzdělávat, vlastně komunikovat ze spoustu trenéry ze zahraničí a teď samozřejmě vlastně ten cíl je pozvednout slovenský lyžování. Ako si spomínal, že to išlo ako keby možno tak samo, najskôr tí juniori, potom seniorská reprezentácia, potom šéf-trenér. A možno, že čím si to tak vysvetľuješ, že si dostal tieto príležitosti, že vnímali ťa v niečom, že si niečo nové priniesol? Tak já jsem se snažil i přinést nějakou novou myšlenku a krev, protože i jsem netradičně začal jako mladý v těchto pozicích, což pro mě bylo velice náročný první roky.
A měl jsem štěstí na to, že jsem potkal nebo vyhledal jsem si odborníky v různých odvětvích, který mám spoustu takhle lidí, kteří mi hodně pomohli vlastně se vzdělat a ukázali mi přístup k tomu. Takže pak jako i díky lidem kolem mě a samozřejmě rodině jsem pak se stal i šéf trenérem, což samozřejmě i životně mi dalo hodně zkušeností. A aké sú také nejaké tie pracovné alebo profesné veci, že čo si sa naučil v tejto pozícii? Tak hodně komunikace s lidma, pak tím, že jsem, jak jsem zmiňoval, se staral o celé fungování týmu, tak to bylo komunikace vlastně na hotelích, objednávání, přemisťování týmu, složit realizační tým, jo, a aby všechny ty složky běžely můj cíl samostatně, abych vlastně tomu jenom člověk může dohlížet a vlastně to řídit a což si myslím, že se podařilo a doufám, že se to podaří i tady na Slovensku. Takže nie je to len čisto o tom trénovať tých športovcov, ale je za tým aj presne tá logistika a oveľa viac v podstate. Přesně tak, že ta pozice už toho šéf trenéra je samozřejmě dohlížet na ten tým, hlavně tvořit ten systém i toho tréninku, ale pak jsou tyhle věci kolem, aby zajistil jasně hladký fungování týmu, ale ve všech směrech, protože to jedno bez druhého nejde a pak po těch sportovcích trenér požaduje tu nejvyšší úroveň jak tréninku, tak na pretěkách, protože dostanou vlastně všechno, co je potřeba a aby se mohli soustředit jenom na tu sportovní přípravu, což je vždycky tím cílem. Někdy se to daří lépe, někdy hůře, ale věřím, že se to bude dařit dobře. Jasné, taký je šport a určite sú to cenné skúsenosti, ktoré teraz si sa rozhodol, že skúsiš zúročiť aj tu na Slovensku, tak čo rozhodlo o tom, že si sa stal v podstate trénerom u nás? Tak oslovil mě Ivan Hudač, vlastně bývalý trenér taky slovenského týmu, teď posledních 10 let způsobil u švýcarského týmu, já můžu říct, že jsme s Ivanem kamarádi a vlastně to byl asi ten největší rozhodující článek, že jsme se pak pobavili o tom a samozřejmě já Ivana uznávám jako celosvětový odborníka a je uznávaný i v tom prostředí toho běžeckého lyžování, takže i teď jakákoliv diskuze s ním je samozřejmě pro mě velice plodná a jsem rád za to, že s ním takhle úzce i můžu komunikovat. S čím si preberal ten tým slovenský, alebo aké sú tie priority? Tak ta priorita vlastně byla to vybudovat, jak jsem zmiňoval, ten tým, aby ta reprezentace fungovala na bázi kempů reprezentačních a vlastně vytvořit ten systém, jak toho trenérského týmu, servisního týmu, fyzioterapeutů, týmového lékaře, kde každá tato složka je opravdu důležitá v dnešním sportě, protože ta věda letos strašně jako běží a vlastně všechno se tříští na ty specializace, že jo, že vlastně už to můžeme vidět i prostě jakýmkoliv oboru, jak v tom lékařství, že už jsou prostě specialisti, tak to je i ve sportu a já jsem si dal takový přesně za cíl, že z každý té složky si najdu v podstatě ty nejlepší odborníky, co jsou a snažím se s nimi navázat kontakt a samozřejmě spolupracovat. Niekedy viem, že sa stáva, že v podstate niekto je špecializovaný na niečo, niekto na niečo a možno, že tam chýba nejaká tá súhra zase medzi týmito ľuďmi, aby sa predávali tie informácie, takže asi aj toto je taká tá misia, ktorú by si chcel dosiahnuť, aby to fungovalo. Přesně tak a to je pak to nejtěžší. Propojit vlastně ty lidi všechny a dostat je na jedno místo a najít ten stejný směr, protože každý má na tu věc ten pohled a to je pak vlastně ta největší zodpovědnost a ta starost toho šéf-trenéra, protože ten pak má to slovo a rozhodne o tom a samozřejmě za to zodpovídá, takže pokud se to povede, tak je to super, a když se to nepovede, tak všechno jde za ním, jo, protože si ty lidi vybral, našel si je a musí počítat s tím, že vlastně pak ta kritika je na něm. Jasné. A takisto určite asi je dôležité, čo viem, že by malo byť prioritou, prepojiť to v rámci tých generácií, že aj tých mladších s tými staršími, aby tam fungovali ako keby aj tá nadväznosť a ten tým tak ako väčší celok. Určitě tam
Samozřejmě i na tom kempu nebo mezi kempama ty sportovci, furt jsme individuální sport, takže já se snažím, aby na kempech jsme pracovali společně a to mezidobí právě každý ten sportovec měl nějaký prostor na svoji práci a vlastně to takhle kombinovat, ale myslím si, že v tom celém systému nebo fungování, a je to tak u všech světových týmů, je důležité, aby se ty reprezentanti potkávali na těch kempech, protože prostě vytvářela se vnitřní konkurence, zjišťovali, v čem jsou dobrý, v čem třeba mají trošku rezervy a myslím si, že je to pak posouvá vpřed a nejdůležitější je, aby ten tým měl dobrýho pozitivního ducha a pracoval společně, ale zároveň samozřejmě ta konkurence tam musí být a to si myslím, že na našem sportě je asi ten největší jako ta výzva, že jsme individuální sport, ale musíme fungovat jako tým, převážně v zimě, kde ty sportovci jsou závislí jak na trenérech, tak jsou závislí na servisním týmu a dalších těch členách toho realizačního týmu, takže to je taková ta největší výzva pro toho šéf trenéra, aby to fungovalo a prostě aby zajistil to, že to poběží dobře. A ako sa ti zatiaľ pozdáva slovenský tým, čo sa týka aj možno kádra a celkovo, ak si sa s ním už zoznámil? Tak jsou to, řekl bych, všechno skvělí lidi a jo, byl jsem i překvapen, nebo jsem za to rád, že potenciálu to je hodně a věřím, že ta mladá generace, která teď nastupuje v budoucnu, bude vozit výsledky ze světového poháru a z těch mezinárodních významných podujatí, ať je to mistrovství světa nebo olympijské hry a věřím, že vlastně ta první olympiáda, co nás teď čeká, bude odrazový můstek k té další, protože pokud se tu bude konzistentně pracovat, tak věřím, že na té další a na dalších ještě 2 opravdu může mít tato generace vrchol a věřím, že se jim to podaří a zajedou tam výborné výsledky, protože vždycky, když se mluvím s pretěkárama, tak jim říkám, že na mistrovství světa a na olympiádu jedeme pro výsledky. Jasne. Takže. A ako veľký kus práce si myslíš, že to bude smerom aj k tejto prvej olympiáde a potom možno aj k tým ďalším? Tak bude to náročná práce, těžká, ale já mám tyhle výzvy rád, a naopak mě to hodně motivuje vždycky, ale myslím si, že to bude na nás všech, samozřejmě to není jenom o trenérech, ale i o závodníkách a věřím tomu, že se to podaří, protože určitě závodníky nemusíme nutit do tréninku, někdy ba naopak, takže ty jsou zapálení a ta motivace je obrovská, tak já věřím, že jim to vydrží a že my se budeme snažit, ať s vás, tak rezortní centra to podpořit a budeme mít velice kvalitní podmínky, které už si myslím, že máme pro přípravu a závody a vlastně společně půjdeme jenom nahoru. To dúfame aj my. A pomáhať by ti v tom mal aj Dušan Kožišek, ktorý prichádza s tebou v podstate. A aká je ta vaša spolupráca mezi vami dvomi? Tak já se s Dušanem znám dlouho, my jsme dokonce spolu byli pár let i u českého týmu, kde já jsem působil u ženského týmu a on byl asistent u mužů, takže se s Dušanem známe a pro mě to bylo i příjemný, že vlastně ta spolupráce s ním zatím probíhá dobře a ve spoustě věcech mi právě pomáhá, takže já právě věřím, že tady v tom DUU se nám to podaří všechno zastabilizovat a dotáhnout to tam, kam chceme. On sám je v podstate aj medailista z majstrovstiev sveta, tak je to aj taká motivácia, inšpirácia pre tých mladých lyžiarov? Určitě, tak, ale to jsme se trošku smáli s Dušanem, že někteří ty mladí už jsou tak mladí, že vůbec jakoby už ani skoro nedohlídnou, že jo, protože Dušan měl medaile v roce 2005 a 2007, takže jako poznají ho určitě, ale už narážíme i na to, že ty pretěkáři jsou tak mladí, že už ani jako ten sport ještě nesledovali. OK.
Tak treba ich asi v tomto Přesně smere dosť delať, super. A čo je podľa vás kľúčové, aby sa vlastne podarili nejak naplniť nejaké tie ciele? Já si myslím, že teď opravdu budovat ten tým, aby ty závodníci pochopili, že to je ta cesta k tomu a vlastně celý to zastabilizovat a navázat znovu i ty vztahy, ať je to s rezortním střediskem Dukla, protože si myslím, že ta pomoc může být velká, je tam i chuť pomoc, jak ze svazu, takže pak už opravdu to je jenom o nás a zase ta moje práce je to, abych, jak jsem už říkal, že sehnal ty odborníky, který třeba budeme potřebovat a s kterýma budeme komunikovat, když něco je potřeba zkonzultovat a to si myslím, že je ta hlavní cesta k tomu, jak dojít na ten vrchol, protože cokoliv i sám rozhodnu nebo dělám, tak taky vždycky se ptám právě těch lidí, který jsem poznal a mám při sobě na jejich názory, abych se na to podíval i třeba z druhé strany, což si myslím, že je jako důležitý. Sú tam ešte nejaké také pozície, ktoré by si potreboval zaplniť alebo prizvať nejakých ďalších ľudí, aby vám k tomu pomohli? Tak samozřejmě je důležitý i třeba mít toho lékaře z té sportovní medicíny, který pracuje i s vytrvalostníma sportama, protože jsme přece jenom specifičtější a v určitých oblastech je náročný tyhle sporty obsáhnout, protože v posledních letech, že už to není jenom vytrvalostní sport, ale silově vytrvalostní, což i v tom tréninku někdy trenér musí přemýšlet, jak to poskládat právě s tou individualizací, protože každý jsme jinak geneticky vybavení, máte ženy, muže a tady v tom pojetí na to přistoupit, ale já můžu říct, že mi opravdu těch 8 let, co jsem působil teď v Česku, dalo hodně z těch zkušeností, protože jako každý udělal jsem spoustu chyb taky a z těch se učí člověk nejvíc a ty ho poučí úplně jako nikdy tak jako úspěch, takže věřím, že to využiju teď tady na práci se slovenskou reprezentací a všechno půjde rychleji. Čo sa týka nejakej mládeže, vidíš tam nejaké také talenty, že si v podstate spokojný s tým, čo je k dispozícii? Teď řekl bych, že určitě máme teď ty juniorskou vlastně kategorii tam velice kvalitní pretěkáry a se kterýma už pracujeme a v budoucnu i co se bavím, že jo, se svazem nebo se sekcí běžeckého lyžování, tak samozřejmě chceme i níže tu mládež lépe podchytit a pracovat s ní, což bude ten samozřejmě i cíl do dalšího roku, protože teď bylo pro mě ten primární cíl tu reprezentaci vlastně sloučit a začít pracovat, ale určitě do budoucna se musí ukázat nahoře, že je kam přijít a pracovat i s tou mládeží, protože to je vlastně základ pak toho úspěchu v tom seniorském věku. Je tam veľký rozdiel v tej práci, ako sa pracuje s tými mladšími pretekármi ako so seniormi, alebo práve naopak sa možno, že je lepšie snažiť sa im jednoducho už nejaké ukázať, aký je ten prístup, čo ich čaká v budúcnosti? Tak určitě je dobré jim to ukázat, ale ta práce je jiná v tom, že u těch hodně mladých nebo dětí samozřejmě to ještě je takový všechno formou hry a chceme rozvíjet vlastně ty schopnosti, které u nich se dají velice rozvíjet, což jsou nějaký rychlostní, pak nějaký koordinační a všechny tyhle a postupně připravovat na ten vrcholný trénink, který bych řekl, že pak začíná nějakým tím 16. 17. rokem, kdy opravdu už to je trénink, kde sportovci trénují dvoufázově a pak samozřejmě ta seniorská kategorie, tam už je to jenom tvrdá držina. Čiže možno, že skôr v tom mladšom veku je to taká práca s nejakými tými silnými stránkami a takto a potom možno, že prídu aj, že treba fakt, že nadrilovať aj tie slabšie veci a dobehnúť to. Tam teď v moderním pojetí je opravdu důležitý u té mládeže zaměřovat, to nazýváme techniku nebo ekonomiku pohybu,
kde teď to je alfa omega v tom lyžování, už můžeme vidět, že se nezávodí jenom do kopce, ale už i z kopce, takže to já vidím jeden z klíčových bodů, na co se je potřeba zaměřit, protože vlastně v tom mladém věku ty sportovci mají rychlý motorický učení, učí se hodně nápodobou, což je strašná výhoda, prostě, protože v tom dospělém věku už je to všechno, že se na to ten sportovec musí víc zaměřovat a opravdu je to náročný, aby nějaký svůj stereotyp změnil a pracovat s tím, protože kolikrát už jsem se i setkal, že když třeba sportovci už je ke 30 a mění stereotyp, tak ho začnou bolet určitý klouby, svaly a je to už jako o tom, jestli to vůbec změnit. Už je to tělo naučené. Přesně tak. Dá sa vôbec niečo možno, že odporúčiť rodičom, ktorých možno deti majú záujem alebo prejavujú záujem o bežecké lyžovanie, že akou cestou ísť? Běžecký lyžování si myslím, že je dobrý v tom, že cokoliv ten sportovec dělá, tak je dobře. Jo, že jsme takový různorodý sport, že samozřejmě to lyžování začít, že jo, máme i kolečkové lyže od nějakého věku užívat, ale cokoliv sportovec bude dělat a hejbat se, tak je super, ať to je s rodičema chodit na výlety, jako po Tatrách nebo cokoliv, což je dobrý, určitě u těch dětí, jak jsem říkal, tak jako rozvíjet nějakou tu koordinaci, rychlost a hlavně, aby je to bavilo, protože v našem sportě vlastně se s věkem i stoupá výkonnost, tím, že jsme vytrvalostní sport, tak vlastně můžou ty sportovci mít dlouhou životnost, když to takhle můžu říct, že u nějakých těch kolektivních sportů, že jo, tam prostě už v mladém věku můžou dosahovat vysoký úrovně, protože rozhodují spíše ty jiné schopnosti. A pak v tom dalším věku takový moje doporučení, ať jsou jim rodiči, ať je prostě vlastně v tom podporujou a ať přijdou do pevného prostředí, protože někdy opravdu se nedaří sportovcům, jak chtějí a je to pro ně hlavně mentálně náročný, aby se s tím vyrovnali a prostě ten profi sport je tady v tom jako tvrdý a není to pro každýho, aby pak se s tím srovnal, protože všechno vždycky nejde jenom nahoru a tak, jak člověk chce a prochází si opravdu někdy těžkým obdobím, kdy se mu nedaří a vlastně bohužel pak se s váma nikdo moc nemazlí. Když máte výsledky, tak je to dobrý, když nemáte, tak bohužel a to platí i o trenérech, takže já jsem se, vlastně ten můj cíl byl v tom, jak pak už jsem se dal na tu cestu trenéra, že mě baví to těm sportovcům v tomhle pomáhat a té cesty na vrchol a nakonec z celého toho mě baví ten proces. Už beru ty závody nebo ty podujetě už jako takovou tu třešničku na dortu, ale pokud i ty sportovci nebaví ten proces, tak to vlastně většinou nikam nevede, takže to musíte mít fakt rád a prostě si to užívat. Jasné. V podstate aj keby to nakoniec nedopadlo tou možno profesionálnou kariérou, o ktorej určite každý mladý športovec vníma, tak nebude to vyhodený čas venovať sa pohybu v prírode a na bežkách. Vnímaš to aj ty, že počas možno aj covidu sa trošku to bežecké lyžovanie tak rozmohlo, že aj možno viacerí ľudia k nemu pričuchli tým, že išli trošku do prírody sa vyvetrať a takto? Je to možný, protože opravdu, když lidi mohli takhle jenom ven a to, tak jsem vydával na horách jako opravdu spoustu lidí, takže to je jenom dobře a věřím, že to přitáhlo i fanoušky k televizním obrazovkám, že to budou sledovat, že samozřejmě v dnešní době upoutat tu pozornost je těžký, ale já věřím, že i obecně to celé běžecké lyžování se posouvá, i Mezinárodní federace FIS se o to snaží, aby to bylo prostě atraktivnější a i do budoucna vymyslet nějaký formáty nových závodů prostě a vtáhnout do toho ty lidi, což je pro náš ten sport velice důležitý. Super. Keď sa pozrieš možno dopredu na tie najbližšie sezóny v rámci tvojej profesie, tak aké sú nejaké také tie tvoje ciele, ktoré chceš dosiahnuť? Tak samozřejmě, vždycky ten cíl je mistrovství světa nebo olympiáda, ale teď i
určitě u náš sekundární cíl jsou následující 2 roky juniorské mistrovství světa, kde si myslím, že máme velice nadějný pretěkáry a můžou tam zajet výborné výsledky a věřím v to, že zajedou, protože pak pro ně bude daleko snazší vstup do seniorské kategorie a i samozřejmě když jsme se rozprávali se svazem, tak určitě ta další olympiáda je takový ten jako největší cíl, aby ten tým už tam byl stabilní ve všech složkách a zkusili jsme tam zajet kvalitní výsledky, takže to je takový ten dlouhodobější cíl. No budeme sa tešiť a určite držať palce. Na záver by som sa ešte len spýtal, máš možno, že nejakú takú myšlienku alebo niečo, čo by si chcel, aby si ľudia možno aj z tohto podcastu odniesli o bežeckom lyžovaní, aby mali nejaký tvoj názor na to im trošku posunúť? To je náročná otázka, ale... No já si myslím, že stojí za to běžecký lyžování sledovat a jak jsem zmínil i ty fanoušky vlastně, že se vydat, se podívat živě na ty pretěky, protože opravdu pak, když tam člověk je, tak zjistí, jak velice náročný to pro ty pretěkáry ty tratě jsou. Protože někdy, to když já to vyzerá v televizi přesně tak přijedu domů a pak si to pustím v televizi, tak si říkám, že to není možný, že v televizi to vypadá jako rovina, takže bych tímhle chtěl i vlastně nalákat fanoušky, ať se přijedou podívat na nějaký mezinárodní podujatě a zafandit slovenskému týmu, protože si myslím, že to stojí za to. Super, tak ďakujem pekne, našim dnešným hosťom bol Jan Franc, ďakujem. Taky děkuji. A ďakujem aj vám za sledovanie a určite sledujte Zväz slovenského lyžovania aj na Instagrame a na Facebooku, kde budete od nás počuť a vidieť ďalšie novinky.